Takže, paní Adamové, já vás vítám u jednoho takového rychlého, ale zároveň zajímavého dílu. Jsem na serveru, který vlastně, já nevím, jak to říct, hostuje kamarád ze školy, co teď chodím nově do školy, do střední. A chtěl jsem vám prostě ukázat takový menší důvod, proč jsem taky méně aktivní. Není to jenom kvůli škole, je to kvůli tomu, že občas hraju i tady. No, občas, hodně. A prostě jsem se rozhodl, že vám to ukážu. Tak vám to ukážu. Takže tady máme takovou moji kraftící, teda kraftící, tam kraftící místnost. Mám tady něco malého, jednoduchého, tenhle ten design se mi líbil asi nejvíc, nejsem moc do designu. Vzhledem k tomu, že mě furt štvalo, že musím běhat domů, tak jsem si sem zavedl Tesseract ze skladu. No a ještě než zapomenu, tak jsem tady taky s někým, kdo tady se mnou hraje, není to přímo majitel, je to Dimitros. Děkuji a zdravím. A já se musím dolítnout teďko domů. Tady mám takovou těžební stanici, která mi tady pumpuje úplně všecko. A jestli se divíte, proč tady mám ty červené čtverečky, tak já jsem teďko zjistil, že mám nastavenou stejnou klávesu na nahrávání, jako je na to, na možnost spavnutí zombíku nebo tak něco. Víš, co myslím? F7. Mhm, ale ta laguje. Užívej L-ko. No, to je sice hezký, že ta potvora laguje, ale já když se máčknu F7, tak se mi zapne nahrávání. Oh. Tak options, controls a tam bys to měl někde vypnout. Nevidím to tady. Tak. Dobrý, už jsem tu. Ne. Zase nevypni to natáčení, jo? Jo, mám to v plánu. Nastavení. Máš to v plánu. Ano, byl. F. Kde jako F7? Jak se tady rozdělávají bloky na ingot? Bloky na ingot? Myslím, že musíš do... Moment. No, ono to tady nejde, myslím, v krafťáku, no. Ne, on se musí přepálit. Yeah. Já jsem tady totiž nikdy bloky nedělal, a když už to mi dělal, tak jsem je vždycky zužitkoval celý. Potřebuji ingoty a mám tady jenom bloky. Aha, to se smeltí, jo. Mě víc to, že se musí kompresovat blok. Jinak, jestli se divíte, proč tady toho mám tak málo a už tady mám třeba tohleto, tak je to tím, že já vám to asi hned předvedu. Tady mám takový novej dům, který jsem začal teďko nedávno teprve stavět, a.k.a. včera. Tady mám takový menší místnostky, ještě to nemám dostavěný, ten design dodělám ještě. Tady mám vlastně takový malý generátor, který ještě není vůbec úplně zapojený. Tady mám teďko už plnou energy celku. Jop. A tady koukám, taky mám spoustu červeného a tady takhle bude teďko zajímavý, jo. Koukejte. Přijede láva, teda jestli vůbec přijede, ono to tam včas zlobí. A už tady mám 3 614 milibakitů, což je v přepočtu 3000 kyblíků. Jo, tenhle ten tank je snad největší, co se dá postavit, 9x9x8, je to tak? Jo, protože jakoby primárně konfigurace znamená, že má být největší 9x9x9, ale ona je tam nějaká chyba s tou výškovou tou. Takže si je 9x9x8. Tak já vám ukážu, jo, jinak já vám teď ukážu tak něco mnohem zajímavější. Aspoň tady na té verzi, takhle. Tak, tady to je můj starý barák, je strašně rozgrýfovaný, protože jsem si z něj vyndával věci a plánuju to tady pak trošku opravit. A vlastně mám tady furt ale věci jakožto čestky, protože to je vlastně to, na co se napojuju těma tesseractama. Mě tady mám takový hnusný skladiště, tohohle si nevšímejte. A tady mám takový jednoduchý kraftící systém na všecko možný. Jo, ale tady mám to skladiště. A vlastně já jsem byl líný ho přetahávat už jenom kvůli, někdo mi píše, už jenom kvůli tomu a tomu. To by byl tak hlavní důvod, proč jsem mi to nechtěl předávat, ale ono jich bude asi mnohem víc, protože třeba tyhle ty bordel česky jsou taky totálně plný. A nevím proč, ale většinou jsem jich hnula doleva. Tak, tady takhle jako taky, co je celkem, tady byly termopily. A tady takhle tohle, co ještě budu dneska potřebovat, takže to si dneska vygrifuju odsaď. Tak tady byla taková vypalovačka, tady byly ty zdroje energie, co vidíte tam, byly v podobném uspořádání. No, tady byl vývod na EUčka a tady byl vývod na Minecraft Jouly. Ale, jo, jinak něco na mě leze, takže trošku chrchlám. Ale, co jsem to chtěl? Jo, ono jak se to, my jsme totiž dělali to, že my jsme měli starý svět. A tam jsme si normálně stavili baráky. A admin serveru, já nevím, jak mám říkat, má nějakou přezdívku. No, Ropak. Jo, Ropak. Ropak vlastně udělal to, že
server mu odebíral nějakých 9 giga, což je opravdu něco. A navíc permanentně každou minutu mu to tam psalo can't keep up server. Tak udělal to, že prostě vykopíroval baráky, i s věcma, se vším, a vložil nám to na nový server a teď ten server jede na nějakých 800 mega. Plus minus, no. On se říká nějak 500. No, ono to není ani gigabyte, takže mnohem lepší. A to má ten server nastavený, že může brát maximálně giga, ani to nevyužije. Předtím měl 10 a bral 9. Něco. No, takže tady je taková hnusná vypalovačka, která už ani nefunguje. Tady je vstupní čestka, tady je... tady to bylo vlastně výstup z krtka a ze všeho a tady se to třídilo a vlastně tady došlo buď to do vypálení, do kompresoru nebo do extraktoru. A proč jsem to nevyčvoroval? Protože já to tady asi nechám, protože skladiště chci nechat tady na tom místě. Ale teď přijdeme k tomu nejlepšímu a to není vlastně z Narukboxu, to jsme si přidali my, koukám, že tady mi chybí světlo. Dámy a pánové, páni a dámové, představuji vám Hvězdnou bránu. Je to vlastně mod Grex SG Craft, je to od stejného člověka, tuším, co dělal Greg Tech. A já bych chtěl poprosit toho Dimitrose, jestli už mám bránu, tak jestli ho můžu vytočit. Nemám bránu, máš nulu. Jakou má? Bránu. Co? Bránu ještě nevedu. Jakou má adresu Piky? Já si mi tady někde napsanou, ale člověče, to ti nepovím. Ale já myslím, že oni se měnili. Adresa brány je závislá na čanku a kostičce v čanku, ve kterém se nachází. Takže jakmile se to přesunulo, tak budu mít i stejnou nebo jinou. Ne, už to nemá. A nějak mi přestaly fungovat zvuky, nevím proč. To si mi takhle přestalo. Aha, já mám úplně vyplay Minecraft. Tak poslouchejte. Tohle sice nefunguje, ale poslouchejte. Ty zvuky jsou úplně zabijácký. Já se jdu teda podívat, kde on to vlastně bydlí, Piky si ještě co pamatuju. A nevím, ale kdyby náhodou někdo chtěl vidět, tak já jsem si třeba postavil repliku SGC. No, tam se chci taky podívat ještě v tomhle díle. Takže já tady mám hromadu waypointů, který nebudu ani nějak extrémně komentovat. A jo, Dominik by měl být co? No jo, já tady mám moc waypointů. A já to udělám asi tak, že si vemu waypoints a ty, který vážně nepotřebuju, si takhle vypnu. Tohle bych nekomentoval. Dobrý. Takže. To znamená, že tamhle je ten, tamhle je Dominik. A já koukám, že já nemám waypoint na druhýho Dominika. Že to vemu poslepu, kvůli si tak zhruba pamatuju, že to bylo. Mělo by to být zca tudy. Někde bych měl za chvíli narazit na vodu. Hodně vody. A jinak, jestli se divíte, proč ty teda mám na přiblížení, tak zase moje nastavování. Já mám špatně nastavený ten, špatně nastavený kontroly a pomocí tlačítka kontrol normálně přibližuju v tom, jak se to jmenuje? V takovém tom úžasném programu prostě přibližuju. Teď se nemůžu spomenout. Optifine. Jo, moment, to já už přelítávám. Tudy. Jsem to vzal teda poslepu a jsem tam. A. Kde? Jinak jsem nastal nějakou, kde není ta grafika, takže vlastně mám trošku pomalejší načítání a mám tam trošku mlhu. Ale chci to zabrat skoro celý, takže tady je Pikyho barák, je to člověk, který s náma hraje, nebudu říkat, jak se jmenuje. To jsem vlastně řekl, to je jedno. A on tady má hvězdnou bránu, kterou já chci zneužít, jinak jestli chcete, tak já vám ukážu, jak to u něj vypadá, snad mu to vadit nebude. On tady stejně není. Takže mu nic vadit nemůže. Tak, já si tady takhle zalezu. A tak, já bych to vzal. Tady není nic zajímavého, tam je jenom enchantín. A tady takhle jsem si říkal, co tady asi může mít. Kouknu a tohle na mě vybaflo. To je taky síla, on tady má plný iron tank a já nevím, kam to odvádí. Já si myslím, že on to snad vůbec nepoužívá. To ne, akorát on tam má permanentní přísun a má jakoby větší příklad než výkon. No, já právě mám menší, takže já když jsem to všechno celý odpojil a zapojoval jsem to až včera večer, takže se mi to začalo trošku nabíjet a ty motory jsem odpojil radši, takže nikam nepumpuju energii. Tak tady má takový jednoduchý skladiště, tady jsou takový bordel čestky. Všecko možný. No. No, jestli chcete vidět, kolik má dia, tak hodně málo. A to je asi tak všecko zajímavý.
Jinak, myslím, že už tady má i ShoujuMater dost stříděný, jo, má. ShoujuMater má docela dost. Je vlastně první, kdo si tady udělal Matter Fabricator, nebo Matter Fabricator, já nevím, jak se to čte. Prostě je to obdoba Mass Fabricatoru s tím, že je mnohem těžší na výrobu. Tady vlastně je. Je to tady ta zrůda. Já vám ukážu, jak se kraftí. Tak, tady to se kraftí takhle, takže vemete si Energy Flow Circuit, potřebujete 4, naštěstí se vyrábí 4 z jednoho Iridium plateu, ale on má, myslím, alternativní crafting, ano. Takže vlastně místo toho, abyste potřebovali jeden Iridium plate, tak můžete použít jenom jeden Lapotent Crystal a jeden Elite Circuit Board, který se vyrábí z Advanced Circuit a Platinum plate, což není vůbec žádný problém vyrobit. Takže vlastně ty se dají vyrobit jinak a Lapotronic Energy Orb, to se vyrábí z jednoho Iridium plateu a z 8 Lapotron krystalů, což už je náročný, ale bohužel to nemá jiný crafting než přes Iridium, takže potřebujete 4 Iridia. Pak se to vyrábí z Highly Advanced Machine Blocks, což je vlastně takhle. Vemete si Advanced Machine Block, by tam myslím měl být, jo. A Chromy Platy 4 a 4 Titanium Platy a máte to, je to prostě síla a dva teleportéry, což je taky síla. A jinak tady mám on zdroje energie. A je to z toho, je to z thermal generátoru. Já nevím, jestli tomu někdo rozumíte, jestli chcete, tak já bych na to dělal víc dílů. Protože já tady budu vlastně začínat zhruba od znova. S tím, že já už mám teda něco předkraftěného, ale budu prostě se zavádět od znova. Tady má nějaký zdroje energie. Tady má tu šílenou věc, která nevím vůbec k čemu je. Tady má tuhle krásnou blikačku. Tady má zombíka někde. A teď se dostáváme k tomu hezčímu. Tady má svůj hezký autocrafting. Má ho snad úplně na všecko, co potřebujete, jo. Tady má třeba Industrial Electrolyzer, TNT, 4 TNT industriálový, tady má Red Alloy Wire, tady když kouknu, tak tady má dokonce Gunpowder, tady má zase, tady má Iridium, tady má zase Gunpowder, no prostě děs. No a já jsem ale chtěl hlavně k té hvězdní bráně, takže já si sem vylítnu. A potřebuju vlastně vám ukázat, jak funguje hvězdná brána, jenomže já jsem blbej a zapomněl jsem svoji adresu. Takže jsem tady vlastně zbytečně. No ale on má, já si to někam napíšu, tušku papír. MX, NBA. Jinak my používáme hodně starou verzi kvůli Red Poweru. Jinak v té nové verzi už se dá dokonce nahradit DHD počítačem. Ne přímo, že by to podporoval on, ale Open Peripheral Core, který k tomu jde připojit. On vlastně dokáže zadávat pomocí počítače Red Power, z Computer Craftu, ne Red Poweru, jo, kecám. Ale koukám, že Radek tady už má napsanou adresu, takže já to zkusím krátko, já ne k sobě, stejně jsem se tam chtěl podívat, takže S2TV ZQ MBA. Ano, už to jede. Jinak ne, nedostáčí se stránky, dostáčí se pusta. No, zapadají do toho ty správný symbol. Proto se občas točí pomoci. A já jdu pryč, protože jinak mě to zabije. To je hustý, co? Mně se líbí nejvíc komu ty zvuky. A jsem u Radka. Doufám, že nemá zaplou Iris, jakože nemá. Tak, a Radek tady má, koukám i adresu k Dominikovi. A jinak tahle brána dokáže běžet sa dost dlouho. No já se tady podívám, on to tady má totiž trošku hnusný, on ještě to nemá úplně zařízený. Ale. On totiž nejde vůbec do designu, já mu to vyčítám. Tak tady má nějaký elektrolyzery, tady má centrifuge, tady má assembling machiny. Jo, tady to na něj musím ukazovat. Má takový prd tady má, má to tady strašně hnusný, on mě zabije. Tady má tento nonc, teď mi vypadlo jméno. Tady má nějaký MFSUčko. Caplný. Co by mě napadlo? No tady má ty vlastně to zdroje energie na Minecraft Jouly. No a to já nevím, já to tady nechci ukázat. Asi co ukážu, ale jeho skladiště 13. No ono není 13, ale je dost velký na to, aby se mu říkal skladiště 13. Takže já to prolítnu jenom jak je obrovský, ještě není úplně zapojený. Ale je prostě totálně obří. No, tady to, jestli chce někdy on ten blázen zapojit, tak jsem strašně zvědavý, kdy to chce udělat. O takových sorting machine jsem snad v životě neviděl. A já vám jenom ukážu, jak on to má vlastně zapojený, on má
On má vlastně snad do každé věci každou věc. Já nevím, na co to chce všechno třídit. Ale co? Je to jeho problém, ne můj. Tak já už vím, proč lítám tak pomalu, nebo proč se mi zdá, že jsem takový zasekaný a hladový. A já se teďko vlastně musím dostat na spawn, což je odsaď celkem štreka, tuším, Dominik. No jo, 1200 bloků. Takže to vyřešíme jednoduše a jistě. Já tady vypnu bránu. Bohužel některé věci jsou tu nedomakaný, třeba to, že jde brána vypnout z obou směrů. A já se jdu zabít. Máme tady totiž takový, nevím, jak se to jmenuje, plugin nebo mod, ne plugin. Jmenuje se Keep Inventory, je to vlastně to, že když se zabijete, tak vám zůstanou itemy, tak. Se. Ono je to trošku občas zasekaný, protože internet prostě. Ne. Tak, a já bych tě chtěl poprosit. Jo, tady je ten kol. Kde přesně seš? Seš u toho, seš u spawnu. Dominiku? No jo, jsem tady, za spawnu. Poznáš to, akorát zapluju větrný elektrárny, takže aj, ty ve, prosím si, že... Tak já tam k tobě dolítnu. Mám za 700 bloků. Jinak to portování přes knížky, které jste možná u mě viděli, tak plánuju úplně vymizet, pokud možno. I když vím, že je to teda skoro nemožný, ale Radkovi i mně se to trochu nelíbí, přijde mi to moc jednoduchý, prostě přijdete a vezmete knížku. Je to takový, že z ničeho se portujete aspoň. Se kdyby se aspoň nějaká energie... No, třeba ty hvězdní brány se právě nám všem líbily, já jsem to navrch, nakonec to prošlo, uspořádali jsme referendum. Jsem za to byl docela rád, že to prošlo, protože jsem se jako docela na ně těšil. Jediná škoda je, že v této verzi ještě nejde upravit ten computer craftový počítač na zadávání. No, a já si tady chci ale dolítnout hlavně k Chainmountain, než k Dominikovi. Když tak jestli chcete, tak já vám ukážu, kde bydlí Dominik. Já jsem momentálně zapojil větrný elektrárny a zjistil jsem, že jsou moc nízko. To bylo těsný. Moc neefektivní. Tak, on když se stěhoval, tak on nechtěl mít barák, což mu nezazlívám, je to logický. A skopíroval si jenom svůj ostrůvek, který měl na vodě. Naštěstí ostrůvek plně zapadl sem. Takže to nevypadá vůbec, že by se sem něco přičítal, ale teď to lepší. Jak tady máme hvězdní brány, tak jsme si zavedli i Chain Mountain. A já to musím rychle prolítnout, nebo budu vidět ty křípře. Počkej. Já jdu dolů. Já jsem totiž nahoře, jestli nevíš, nevím, kde seš. Ne, já vím, kde seš ty, ale mě tady zabijou za chvíli ty kostlice. No tak pojď dovnitř. Já jsem přivítával ze zhora, když se podíváš nahoru, tak tam mám trošičku. High voltage cable. Neříkej mi, že jsi si udělal ty turbine. Jo, tak to ukážu, to se mi ty strašně líbí. Dobrá, tak pojď dolů, je tam creeper, tak on schod. Ale nemáš v nich ty. Co? No nemám, já to budu bourat, já jsem totiž zjistil, že když tam postavíš ten kinetic engine, no. Tak je to moc nízko, takže by to bylo neefektivní, takže asi to zvýšit ještě ne. To byla věc, co jsem nevěděl, tak on je tady v tom transformátor, což jsem v životě nevěděl. A nejde na něj ani nějak klidně. No, je to logický, že jo, musíš to napětí transformovat z toho malého na velký a pak se z toho velkého na menší. Jo. Pojď dovnitř a schod toho creepera, co je tady. Kde je creeper? Tady, u výtahový šachty. Jo. Tady, já nevím, já to hraju teprve 3 dny, jakoby tady na tom serveru se zavádíme teprve 3 dny, takže mám to ještě taky nedodělaný. Wow. Aj, jo, dík. No, tady pojď. Au. Pavouk. To byl. Pavouček. A tady on si tady udělal vlastně takovou menší hvězdnou bránu. Má to tady, teď já to zkrátím. Počkej, ve 28. Tady vás provedu, jo. Pojď sem. Okay. Pojď sem. Takže. Tady máte, určitě jste viděli někdo někdy hvězdnou bránu, takže tam jsou vždycky ty naváděcí čáry. Takže když půjdeme, tak ta nejkratší oranžová čára vede k místnosti, kde bude Mother Fabrikátor. Potom, když vemu tu zelenou čáru, tak zelená čára vždycky vede do řídící místnosti. Což je prima, nejkratší. Jo, ty pavučiny tam jsou schovány. Nevím, jestli jsi si všiml, tak oni tam mají vždycky takovou mapu galaxie, tak jakoby to mi to jedin nejvíc připomínalo. To ne. No, já to pak již tak ještě upravím. Tady pak budou všude přístroje blikat a takovýhle. Tady vidíte prostor s bránou už. Chybí ti brána. No, jasně, no, ještě není brána. Potom, když půjdeme dál, tak červená vždycky vede do místnosti s bránou. A když se ještě teda půjdeme skočit podívat na modrou nejdřív, tak modrá vede do skladiště.
tady můžete vidět, aha, ty se všichni dále, že tady modrá vede do skladiště, ale tady ještě po cestě. Musíš říkat, když se zastavovat, co to je. No, tady to je rozvržená automatická vypalovačka. Takže tady budeme automaticky pulverizovat, pálit, jenom pulverizovat a jenom pálit suroviny, tedy extrahorovat a tedy. No, modrá teda dál vede do toho skladiště. Tady už mám vykopaný díry, kudy povedu trubky, takže tady to je takový mrňavý skladištátko. Tady to je skladiště na jakoby itemy, který budu mít hodně a který prostě budu potřebovat, takže copper tin, já nevím, redstone, glowstone, lapis a tady ty blbosti. No a jasně, iron. A potom, když se půjdeme podívat ještě do řídící místnosti, rychle. Já jsem trošičku hladný, takže nemůžu běhat. Jo. Děkuji. No. Když půjdeme teď vlastně tam do té řídící místnosti, tak tady je ještě takový místnost a tady bude jakoby sklad na ty ostatní suroviny, které nebudou kam patřit. No bych dal spíš obráceně, ne? Sem bych dal to důležitější a tam bych vystrčil dozadu to nepotřebný. Když to bys ani nevešlo. No právě že ne, tady to je jakoby... tam je to větší, že jo, no, tam říkám, potřebuji to nic nevešlo, no. No a teďko takový zajímavý tento noc, co jsem objevil teprve včera. Tady takhle na hodě. Tady to je konferenční místnost. Máte tady krásný výhled na bránu. Přesně tak. Tady bude ještě ten stůl, tady potom budou zádu schody, tady bude ta kancelář generála. Ale ještě jo, jsem jinak se tím nějak nedostal. Jsem zásoboval těma Radkám, Ropaka. Jsem zásoboval tím, včera jsem pracně zkoumal Band of Equival Trade. Jo, to je fajn. Co jsi to chtěl ty za hůlky, taky Equival Trade? Jo. A když se půjdeme podívat sem, tak tady to vede ještě níž. To jsem kopal včera, večer. Tak tady máme další výtahovou šachtu, tady bude samozřejmě výtah. A tady to je místnost na automatický crafting. A když se půjdeme podívat dál, tak tady máme tři místnosti. Industrial energie, Minecraft energie, nebo Minecraft jolly a Blue Energy City. Je pravda, že si to umíš rozhodnout. Takže tři místnosti na tři druhy energie. Tady koukám, že mi to nějak nezaschlo. Protože tady ten beton jakoby, tak to jsou CF palety. Construction foam, která vlastně buď to zaschne pískem, nebo zaschne za nějaký kratší čas. Ale potřebuje, na to aby zaschla sama, tak potřebuje světlo. Proto je tady taková hromada torčí. Přesně tak. Ale já už mám tady dole předkraftěný, když půjdeš sem a skočíš tady do ty díry. Jo, tady mám vlastně ještě jeden. Jo, tady? Tak tady mám takovou čestku, schovanou. Tak. A tady už mám jakoby... předkraftěný všechny ty světla, co budu potřebovat a nějaký trubky na crafting. Zimě, kde jsi vzal Soul Shardy z Tier 5 bez člověka? Složitě, ale když... Nebo respektive oni tam jsou, ale ty jakoby nevidíš. Už já je nevidím, já nejsem slepej blbej. Jsou tam, no mé zombie. To jsou všecko zombíci, jo? Zombie, ty dva na blaze. Pak tady jsou tři na ty vydrskeletony. To nevidíš. Jestli to nebude tím, jak se přesouval ten tent, takže by se to třeba nějak jakože pamatovalo si to týr, ale ne entitu, který to je. To je divný. A máš tady, koukám, krásné množství těch logistik pojeb MK3. Můžu se zeptat, kde jsi sebral 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sca 18 staků diamantů. Že bík, tak? 18 taků, jo. Víš, kolik jsem vypotřeboval jenom na ty tesserakty, když jsem zapojoval minulý to skladiště? To je pravda, to kdybyste viděli jeho minulý skladiště, já tam možná přidám fotku, jakože já ji mám. Tak tam měl přes několik staků tesseraktů. Jeden slot byly 8 tesseraktů. Na jeden tesseraktů. 16 diamantů na jednu jediný item. Teď si vím, že tam toho bylo nějak 240. Takže jako... Tam, že nemáš transformátor. Tady pak bude ta Blue Energy City. Jo, a jak, mi tady jak to... já vlastně, počkej, já chci jenom zjistit, tak já vlastně poznám ten rozdíl mezi tím výstupem a vstupem.
nepoznáš, prostě k tomu plátneš kabel a když se připojí, tak se plácí dobře a když ne, tak ho musíš otočit. Taky nevím, jak to jako je, přesně jak to funguje, ale nějak to funguje. Mám písek. Jo, dík, jsem se dělal super. Jinak, co je dobrý, tak tady v tom Construction Foam, já se do něj můžu bugnout a skoro i zabít. Ne, vole, vlastně to není bugnutí, ono je to takhle umyslně. No nic, takže... No, ono je to v podstatě pěna, no, že jo, do pěny se může... Taková montážní pěna. Tak, a tady ještě něco máš dolů, koukám. Díru. Výtahová šachta, tam bude ten výtahový mechanismus. Tak. Jsme strašně zvědaví všichni tady my technici na serveru, jak chce udělat výtahový mechanismus. Jo no, všichni to vůbec nechápou, ano, ale to, když já bych... umí vysvětlit, to, protože si myslím, že to taky vůbec neví. Zatím. Já to vím, já to mám postavený na singlu, ale nechci vám to říkat, to se budete pak koukat. Ale to je možný, jo. Tady jich je těch návštěv. Mám tady strašně prostě velikánskou návštěvu. Protože my se tady na tom, tady můžete vidět, jak to dopadne, když se prostě zveřejní existence hvězdy. No. Jste všichni se tam chtějí podívat. Všichni nepřátelé. No. Tak a já, abych prostě už se zbavil toho červeného, teda červeného, strašného červeného světla. Tak já asi tenhle ten díl ukončím, já se dopadat, co jak dlouho to trvá, je to nějaký 20 minut, co. Takže já se s vámi asi pro dnešek rozloučím, řekněte mi do komentů, jestli byste chtěli ještě nějaký další díl z tohohle serveru, jakože já tady plánuju začít. A něco možná z toho málo i natočím, ale určitě si nepředstavuji, že budu něco jako Narcon, že budu natáčet skoro každý krok. Prostě tady to neexistuje. Tak jo, takže já se s vámi rozloučím a čau čau.